Ahoj, já jsem Pavel a vítám vás v Kocky dílně. Dneska koukneme na moji trošku větší vrtačku. Jedná se o Metabo UHE20, 2kg pneumatické kladivo s možností jenom sekání, vrtání s příklepem a dvou rychlostí vrtání. Málo která vrtačka to má. Nevím, jestli u jiných značek jsou taky 4rychlostní převodovky. Metabo to nabízí, to mě zaujalo. Zaujala mě taky cena, která byla necelých 6000 korun z daní. A tuhle vrtačku už vlastním 7 let a šlape bez problémů, bez poruchy. Udělala spoustu práce. Na konci tohohle povídání mám tam střihnu, jak jsem s ní okopával sokol na baráku. Už to na to není stavěný, chtělo by to aspoň 5kg zbíječku s více džaulama, tato má jenom myslím 2,7 džaulů příklep, ale pořád je to lepší než majzlík a kladívko. Udělá to svoji práci, okopávání obkladů a takové omítky, které už nedrží, myslím si, že je dostačující. Je lehká, nebolí z toho tolik ruce, jako když máte 7kg nebo 5kg zbíječku a svou práci udělá. Koukneme se dovnitř, do kufru, jak to tam mají poskládaný a co všechno vlastně za tu cenu jsem tenkrát dostal. Myslím si, že ty akce mají stále i u těch novějších modelů a za mě určitě spokojenost. Takže koukneme do kufru. Nelekněte se toho, jak vypadá. Tato vrtačka už to udělala opravdu hodně. Naposledy jsem s ní dělal to, co uvidíte na konci tohohle videa. Takže součástí vlastně toho příslušenství bylo sklíčidlo, normálně klasický, bez příklepů až do 13 vrtáků a na vrtačce nasazený sklíčidlo na klasický SDS plus upínání, takže veškeré příslušenství, ať už míchací metlu, ploché sekáče, jednotlivé vrtáky, vlastně tahle sada byla také v tom. Špičatý sekáč, šestka, osmička a desítka vrták, taky na SDS plus všechno upínání. Dále velmi důležité mazivo. Důležité je to mazat. Sežente si vazelínu, která je k tomu určená. Před každým nasazením vrtáku nebo majzlíku tam prostě dát trošku vazelíny. Určitě nám to prodlouží životnost toho příklepového mechanismu a toho sklíčidla. Jo. Je to hodně důležitý. Tady máme učený kabel, který je zase perfektně měkký, dlouhý, jak už to u těch lepších strojů bývá. A tak to má být. Teď se koukneme na tu převodovku. Jak už jsem říkal, je 4rychlostní, když vám to trošku očistím. Takže tady vepředu je vlastně ukazatel, co máte zrovna zařazeno. Tady je ukázka, takový obrázek jakoby majzlíku. To znamená, že vrtačka dává pouze příklep bez otáčení sklíčidla. Druhý vlastně kladívko s vrtákem. Takhle vždycky vyskočí ta aretace. To znamená samozřejmě příklep s vrtáním do zdi. Potom další je vrták s jedničkou. To je vrtání, když máte nasazené tohle sklíčidlo. Tak to je vrtání bez příklepu na první rychlostní stupeň. A poslední je vrták s dvojkou. To je vrtání na druhý
rychlejší stupeň. Když se koukneme sem dozadu, tady je přepínání pravého a levého chodu, klasicky takhle přepnout vlastně uhlíky na kotvě. Je to dobrý systém, ale jde strašně stuha. Budu muset mašinu rozebrat, vyčistit to, jak to dostává záhul v tom prachu, tak hodně těžce to jde přepínat na levý a pravý chod. Docela záhul. Zde máme výrobní štítek, kde si přečteme, že na první rychlostní stupeň toho vrtání má 1000 otáček a na druhý 2800. 705 W výkon, dělají ještě vyšší model s 1000 W, příště, až tohle doslouží, si vezmu ten silnější model. Určitě bych ho taky využil. Metabo UHE20, perfektní stroj. Je to takovej nezmar, už budu muset trošku ho rozebrat, vyčistit, už je, myslím si, že z něj vysypu asi jednu cihlu nebo pytel cementu, protože to fakt hodně nasává. Jediný, co mi vadí, když třeba okopáváte, tak tady z těch průduchů fouká opravdu hodně vzduchu a fouká vám to všechno do obličeje. Má v sobě spojku, takže když se vám někde kousne vrták, tak se na tom nezačnete točit jako patomat na vrtačce, ale v pohodě vám to ta spojka vypne. Nevýhodou je potom, když jsem vrtal třeba 40 sukovníkem, že se mi to vypínalo, i když jsem se trošku kousnul ve dřevě, co bych ještě v pohodě udržel, tak mašina už mi to vypla a tím pádem já jsem to vlastně nemohl ani vyvrtat tu díru. Takže dvě takový malý mínus je, že ta spojka vypíná i tam, kde by to ještě nemusela vypínat, že je nastavená hodně jako citlivě. A druhý je, že hodně z něho fouká vzduch a práší vám to právě při těch demoličních pracech nebo při takových těch extrémních činnostech vám to fouká ten prach právě do obličeje. A teď se koukněte, jak jsem s touhle mašinou demoloval starou omítku ze soklu na baráku. Yeah, let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get me faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest. And I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm a loner. When everybody thinks they know ya. And y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over. Cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'm a blower. Myslím, že Metabo svůj úkol splnilo. Jedna stěna okopaná. Zbývá kousek, vybíjí se baterka na kameře. Takže za mě palec nahoru, doporučuju. Tak,
Máme hotovo. Zase kus práce. Metabo. Trošku jsem ho ohřál, musel jsem se převlíct, protože jsem byl, jako kdybych skočil do pytle s cementem. A já vám děkuju za shlídnutí tohoto videa. Podpořte mě lajkem nebo odběrem, moc mě to potěší. A zase někdy příště u dalšího videa. Ahoj, z Chodský dílny.